Dělení číslem 9, strana 8, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte činitele, které jsou větší než 2 a zároveň menší než 9. Vybarvěte žlutě. Vybarvujte pouze čísla v rámečcích. Já si tady označím toho činitele, protože to by mě mohlo potom dělat problémy, abych to náhodou nepřehlédl. Takže vypočítejte. Které číslo vynásobím 9, aby výsledek se rovnal 9? Nevím. Násobení pomůže dělení. Když to vydělím takhle ze zadu. 9 děleno 9 rovná se 1. 1 krát 9 rovná se 9. Které číslo vynásobím 9, abych dostal výsledek 54? Opět si pomohu 54 děleno 9 rovná se 6. 6 krá 9 rovná se 54. Které číslo vynásobené 9 rovná se 18? 18 děleno 9 rovná se 2. 2 krát 9 rovná se 18. A poslední příklad na ukázku. Které číslo vynásobené 9 rovná se 63? 63 děleno 9 rovná se 7. 7 krát 9 rovná se 63. Tak, ukázka činitele. Tak, hmm. co je činitel? Dělenec, dělitel, podíl. Takže s dělením to nemá nic společného. Činitel, činitel, součin. Ale tady jsem říkal dva činitele, činitel, činitel, čili u násobení toto číslo i toto číslo se nazývá činitele, ale máme tady, vybarvujte pouze čísla v rámečcích, čili budeme vybarvovat tady a tady. A co? Větší než dvě a zároveň menší než 9. Tak to z toho, co jsem vypočítal, bych měl zabarvit pouze tohle. Je to tak? Je to tak a rychle skrýt. Vy to si zvládnete potom sami. Takže pozor, činitele, ne podíl. Činitel je jedno z čísel u Činitel, činitel, výsledek je součin. Fajn.